Čau, vítejte ve hře Rust a dneska se podíváme zase někam dál. Vezmeme tady ty houby jedovatý. A můžeme se dát do práce. Tak seká, já nevím, či to je, jestli to je fakt tím serverem, nebo celkovou optimalizací té hry. To by mohlo stačit, jako potřebuji ještě nějaký kámen. O, bednička, se nám hodí. Čokoláda. No jasně, dej zase do bedny zpátky. Hezky. Pro začátek dobrý. Jsme našli luk. My jsme mohli taky nějaký zvíře. Nějaký ten kámen, blbej. To není on ten kutací, co? Jo, je. Si vyrobíme ten krumpáček, jste mi tam... Kolik metal fragments? Jasně, tak já bych to musel dát podle mě do trouby asi. Dát do trouby, do pece. Tak si aspoň vyrobíme tady to. Než budeme mít na ten krumpáč. Jsme. No, to už jde rychlejš trošku. Level 17. Tady ten taky ještě, když jsme tady. Mohli jsme taky na nějaký zvířata konečně. Kromě medvědů teda. Tak, něco na obranu. Jestli ještě něco odemknem. Se kouknu, co bych tady mohl odemknout, něco dobrýho. Jo, tupec. Něco z toho oblečení. Jo, tohle to vypadá co dobře, tohle to taky. Nějaký tools ještě.
Jo, výbušní, tak jo. Tak to jo. Co je na to potřeba? Tak. Ještě náboje. Pasti taky nějaký. Dobrý. To by mohlo zatím stačit. A ještě jsem chtěl něco vyrobit. Díky za tu za tu cenzuru, že jste mi řekli. Na to jsem úplně zapomněl. Takže díky za to a už si mohl vyrobit nějaký ty šípy do toho lupu. Inteligentně. Pět. Vlastně blbost, proč to mám mít v inventáři. Potřebuji to mít šípy. Kde je nějaký zvíře? Ten se dá taky určitě vykutat. Se kouknu, jestli už můžu tu pec postavit. Se kouknu, jestli můžu tu pec. Co je na ní potřeba? Jo, jasně. Toho mám nula, no, zatím, takže pec si těžko postavím. Tam je se nějaká bedna zase. Z toho jsou kytky. Luté kytky. Tak jsem kuklu na maják, třeba tam něco bude. Doufám, že opravdu jenom něco, ne někdo. Já mám hlad. Tak na chvilku přežijem. Ale potřebujeme teda jako si na nějak to jídlo. Docela. Já jsem říkal, že si chci dělat ty bandáž. To musím nejdřív někoho zabít, abych z toho, z té látky vyrobil. Maják. Tady není žádný zvíře. Když tam budu zbytečně, nic tam nebude. Nedostanu. Co když skočím, zase zabiju, co? Ne, já to radši obejdu, když už
Nezbytečná smrt by to byla. Ne, tak tady aspoň si to zkrátím. V těch sudech určitě bude nějaký jídlo. Cítím. Spíš se sejmu... Úplně to vezmením kamenem. Wow. Strašel. Kladivo. Dobrý. Já uvidím, jak dlouho budu muset mlátit do toho tady. Co to je? Radiace. To je tak krásný. Tady v tom sudu, nějakých, já nevím, plácnu, půlmetrovým, byly obrovské dveře. Vítejte v realitě. Jo, léky, dobrý, to se hodí. Asi bych fakt potřeboval to zvíře. Zase bych to tady nenaháněl poslední vteřiny. Bych měl do zásoby nějaký stejky nebo tak. A hlavně tu látku potřebuji. Ještě jedna věc, pokuste se prosím, když se mi snažíte poradit, já jsem za to moc rád, ale pokuste se to dávat do jednoho komentáře. Já to říkám už asi každý video skoro u každého, co natáčím. Nebo jako dost to říkám. Prostě ty komentáře jdou editovat a je to pak přehlednější pro mě i pro ostatní. A já to prostě jinak budu muset asi mazat, aby pak nevím. A vy víte, o kom mluvím. Vy, co tam koukáte na ty diskuze. Má 50 komentářů a tak. Takže... asi tak, no. Jako tady to, u tady tohoto je víceméně jedno, jo, ale... Jak by to jedno asi nebylo. Kdyby se mi to v půlce přerušilo. V rozehraný hře. Jo, kde to jsem? Proč? Je zbytečný to obcházet takhle. Ale když už jsem tady. Tady je opravdu velká populace zvířat. Plně si nemůžu vůbec vybrat, koho zabít prvního. Při mém štěstí tady narazím stejně na toho blbýho medvěda jenom. Ještě nějakou dobu vydržím, než umřu, jo, to jako... To jako zase jo, ale... Zase nechám. Ještě tady to teda. Kašlu na to, já potřebuji si se na to jídlo, pak si tady můžu hrát s kamením. Jak budu chtít. Potřebuji nejdřív sejmout nějaký zvíře. Nějaký pokud možno, který na mě nebude útočit a který mě nebude chtít zabít a sežrat. Žádný pohyb, super.
Tady fakt není žádný zvíře, jo, nebo co? Nějaký box, aspoň tady by mohlo být jídlo. Jo, dobrý. Ne, blbost. Dobře. To nás docela jako... nakoplo. Ale stejně bychom to zvíře potřebovali nějak chytit. Tak chytit. Sejmout spíš. Tam něco je. Podle mýho. Neutíkej! Takhle hrozný lagy neskutečný. Tak nefér. Ten jelen. Schválně zalagoval, no jasně no. To snad není možný. To fakt začne teďkon lagovat. Takový jediný zvíře na mapě, který teď žije. Podle mě to bude serverem, protože... No hurá! No, už jsem myslel, jak... už jsem myslel, že... Tam další zvíře. Jste stěžoval, že tady nejsou žádný zvířata, tady tady nacházím. Hromadu zvířat. Asky! Kritikál. Že se musím asi do nohy. Jejbe hlavou. Tak. Abychom si něco vyrobili, takže si nejdřív vyrobíme nějaké oblečení. Pončo nebo? Kilt, dobře. Kdo potřebuju? 129 kos. Wow. Tak prozatím. Prozatím si vezmu to, co mám na sobě. Taková jednodušší náhražka. A ještě nějakou čapku. Tak. Co nějaký boty, jako to by nešlo, jo, tady. Tak jo, dobře. Kolik jsme toho vyčerpali? Kolik jsme vyčerpali to blbýho? Tady někde mám určitě. Ne, nikde to nevidím. Tam je další. Tam není štěstí. Oh! Dobře.
Zatím dobrý, ty. Kurák poník. Taky schytá. Pytle, poníku, stůj. Sakra. Já nevím, kolik jich mám těch šípů ještě. Kam zdrhnul? Já si chci s tebou promluvit pouze. Dobrý. Sorry. A jo, jasně. Jak to, když jsme dali yes? Sakra. Sejmul jsem ho celýho toho poníka, nebo ne? Tak to jsme asi nestihli teda. Koukám. Takže ohniště si uděláme. A máme tady ty stejky někde. Z toho tuku asi nic. Uhlí si vezmem. Máme těch 7. Já si vezmu nějakou. Chci tě vyrobit tu kůž. Nám trošku svítá. Ještě bychom měli nějaký oblečení. Já musím mít být level 18, jasně. Tak si unlocknem. Ty kalhoty taky. Pořád mu tam kolem toho a nejdu do toho vnitrozemí, jak jsem chtěl. Jo, ale jedno jsem si chtěl vzít. To jídlo. Musíme mít 100. Zatím stačí. Ta šílen.
Edle? Stůj, pane Jelen. Kde? Vůbec nevidím, jak je tma. Pytle. Kde? S tím kamenem ne někde. Jsme jako Dead by Daylight, tyjo. Tady naháním. Jsem fakt ztratil. Jsem fakt slepej. Už jsem zase tady. Žádný pohyb. Kašlu na něj, to nechám žít. Jdu prostě do centra, kde budou. Hromady zvířat. A ne, že ne. Mohl jsem mít dalšího jelena. To je váj. Co to je, tamhle to? Tady je. Aha. Nice. Nestačil zareagovat. Houbičky. Někomu uděláme jídlo. Co se z toho uvidíme, co to udělá. Level 18 za chvilku. Potřeba někoho, kdo má pec někde u baráku najít. Abych si tam vyrobil, co potřebuju. Nějaký. Další jelen. Dobře. A už nic. Tak, takže znova. Fakt potřeboval tu troubu. Kytaru, jasně, to si pak odemknu. Třeba tady to. A... A nemám další věci. S
Mě samý ale není žádný medvěd, což je jako hodně pozitivní. Takže... Doufám, že to tak bude pokračovat. Ani žádný vlk, který nás minule zabil. Jo, to jsem si chtěl vyrobit. Medical. Ty bandáže. Kdyby náhodou, když jsme to náhodou schytali, tak ať se můžeme obvázat. Ať to pak nedopadne jako minule. Protože to byla tragédie, než mi to došlo, tak už jsem byl mrtvej. Nikde nikdo. Doufám, že jdu do nějakého baráku, kde je pes. Možná, že logicky, když bych logicky uvažoval. Tak tamhle to je pec. Nebo se mi to zdá, nebo to jsou... Co to je? Já nevím, co znamená, co na té mapě teda, jako. Kdyby to někdo věděl, tak mi to můžete vysvětlit. Napsat mi to do komentáře. Tak díky za to. Já nevím, mi připadá blbost, aby tam... Jako vypadá to jako pec, jo, ale... Jako nevím. Tady by to někde mělo být, jo. Blbost. Přesně tady. Takže blbost, dobrý. Jednou jsem měl fakt štěstí, že jsem došel k baráku, kde byla pec. Normálně pro ty, co jdou okolo, jo, jako... Tam něco je. Wow. Lagovačka neskutečná. Tam by mohla být pec. Já tomu věřím. Wow. A jinak chtěl se zeptat ohledně těch ryb. Já vím, že jsem tam dával nějakou jednu past. Nevím, jak dlouho trvá, než se tam nachytá, jestli to někdo víte. Případně jak nejjednodušeji se na tu látku. Když tady nahánět zvířata. Dobrý. Takže tak. Takže uděláme tohle. Tohle. Oh. To asi nic, co to je? Total fragments, nice. To
jsem přesně potřeboval. Jo, akorát se mi to. Akorát se mi to. Nevejde do inventáře, super. Tady to vyházím, to je prostě na houby už. A vezmu si. Tak. A co ještě vyhodím? Co tam je úplně zbytečný? Jo, ještě. A ne. Ještě jsem si chtěl vyrobit ten. Kůž nebo shotgun. To bych mohl, co? Tak. Něco ještě vyhodím. Co? Dveře vyhodím. Chci dveře. Náboje ještě do toho vyrobit, nevím. Třebu střelný prach na výrobu těch nábojů. Tady vyhodíme, co tady vyhodíme, co to je úplně zbytečný štěp. To, já nevím, proč jsem to nespojil, dobrý. Tak. Jaj, tady jich je. Se na to vezmu. Ne, tak tady to dodělám. Ať když už. Olej, dobrý. Dva náboje mám. Dobrý. Tak, tady to, co je v háji, to vyhodím. Tak, kámen vyhodím. Bandáže si nechám. Tady jsem tady to. Co tady je? Totálně nic. Zase olej. Dobrý. Sakra. To sníme všechno. Si necháme to maso jenom. Třeba mít uvolněný inventář. Tak. Oh, meč. Nice. Dobře. Hej, jsou docela dobrý věci, které jako dropujou z těch sudů. Ty houby vyhodím, kašlu na to. Nevím, proč tady mám. Nice. Tak. Ne, ještě s ním ty jabka, nejdřív. Mám něco na jedno.
Mačeta. Já nevím, já mám ten sword, tu mačetu, jestli využiju vůbec. Tady je ta pec. Olej ještě. Ha. Sulfur. Dřevo. Dřevo. Mám takový pocit, že se respawnou ty sudy. A docela fest rychle. To zkusím rozmlátit tím kladivem. Myslím, že bych tady mohl postavit barák tady poblíž, to je jako docela dobrý místo. Takže... bychom si tady mohli postavit něco. Tak. Jo, dobrý. Tak, něco tady... to uhlí zase ještě tak vyrobíme. Jak ty tady nemůžu postavit? Sakra. Pořád nejde postavit, pořád nejde postavit. Já nevím, co dělám blbě. Teď nemůžu postavit skříň, nebo co? Dobrý, takže tak. Jo, jasně, dobře. Takže teďkon to je moje. Tak. Další věc, co bychom tady mohli postavit, tak barikádu. Proč tady nejde postavit barikádu? Kde je ta skříň moje? Jo, tady. Hlavně musím zapamatovat, kde to je to místo.
To asi jo, no. Tak. Teďkon... Já dřevo potřebuju. Takže... Sekerku. Chci, kolik budu... Chci jako něco ještě vyhodit a nevím co. Co je vyloženě blbost. To s ním. To s ním. To vyhodím. Bordel. Tak. Tak, co si vezmeme ještě? To by měl jít použít na tady ty dveře, ne? Taky, snad. Ne, proč, když tam má autorizaci, to nevím, to je blbost vlastně. No jo. Zeď bych potřeboval. Nevím kde. Dobrý. To nevyhazuju. Si to klidně někdo vezme. Tak. Tady si dáme ještě. Takže tam můžu mít jenom ten první skin. Tak. Co to přednej... Spací pytel. Tak. A. Si ho demknem. Tak. Proč nejde ta pumpa použít? Jako. To nevím. To nevím. To nevím. Aha, pan dement opět. Neumí číst. Tak. Dobrý. Teď si dáme ještě nějakou. Jako menší jsem si to tady fakt udělat nemohl asi, no. Si dáme nějaký zábrany. Si nám tam budou postavit teda.
Tak. Aha. Nám to tady nejde postavit. Jo, dobrý. Tady trošku zaberem ten pozemek. Ah! Dement. Takže si vyrobíme další. Já jsem dement. Tak, a potřebuji kámen. Potřebuji kámen nějaký. Sakra, tak já tam dive. Dej teda. Dive. A sakra. Tam lékáme naštěstí. Jsi mohl vyrobit tu troubu. To jsem si mohl vyrobit teda, to je pravda. A si vyrobím, jestli na to mám to, kolik potřebuju. A jo, já vlastně nemám, nemůžu si vyrobit, no. Co když tam do toho? Zkusíme, jo. Nějaký lepší tady to ne. A ah, nechci. Jaký je v tom je rozdíl? Sram dovnitř. Kde je to triko? Nějaký pochodně by to chtělo dejít. Postel, který měl osvícený.
Auto tour. Dobře, no. Sice na to nemám vůbec věci, ale... Jo, jasně. Takovou podlahu by to chtělo. To vyhodím. Ne. To do té bedny. Co to někdo vezme? Vím, že já nic nevidím teďkon. Protože jsem inteligentně nevotoval den, že jo? Svít rovně, aha, super. Takže tady to asi těžko postavím. Stáme. Někdo postavil baráček. Nebo ne? Ale to vidím. Já teďkon absolutně houby nic... Houby? Vidím. Já musím do té pece zas. Doufám, že jdu dobře. Já už jsem u toho. Tak. Olej, dobrý. Jede ne, nebo nejede? Tam dáme kamení. Nebo nejde. Aha. No to asi bude jezdit na atomov. Tady to nic jo teda. Kamení asi nic. Co tady to? Že tak to nechám. Co tady to? Ať to dáme do jednoho. Tak. Dobrý, to by mohlo stačit.
zase olej. Já nic nevidím, přeno. Už ho vidím. Dement. Tady mám pec 10 cm. Sakra. Kde to je? Já jsem si to postavil. Do háje. Tak to je dobrý trapas. Já to nemůžu najít. Kde jsem si postavil? Tu základnu. Super. A poslední zdroj světla. Musím vyrobit pochodeň, nebo ne? Jo, dobrý. Tak to snad ne. Jednu věc. Nevím, jestli to bude fungovat. Aby svítalo teda. Co když tam ten... A dřevo? Jsem tak inteligentní. Akorát bych mohl najít, kde jsem si postavil tamto. Nemůžu najít. To zmizelo někam. Dobře, headshot. Ale fakt tam to bych chtěl najít teda, jako já jsem si tady postavil nějakou základničku a... Podle mýho chodím pořád okola. Ne, podle mýho to je... Ještě dál. Jsem moc blízko. Ach jo.
Jo, už to mám. Já nevím, jak to označit, abych to prostě našel. No. Tady zase postavím barikády. Ah! Dement opět. Se nezničím jen tak, co? To třeba zničit. Ty krás. Se tady udělal totiž úplně hrozně malinký. A nevím, jak je brát ty věci. Se na zpátek. Nefunguje, sakra, kámen nechce si brát. Tak, co jsme to chtěli? Vyrobit si tu troubu. Tak. Si dáme ten... Jídlo taky zatím nepotřebujeme, si dáme taky do toho boxu. Jedno si nechám tady. Tak. Takže sem bude postavit ta pec. A tady. No dobrý, super, na prostředek. Dobrý. Tak, to bychom měli. Další věc. Další věc je to, že bych si tady chtěl dát. Jo, takže si musím vyrobit ještě ten research table. Jeden, OK. Třebu dřevo. Ups. A je to. Tak, research table. Okay. Tak.
Tak a teďkon. Co jsem to chtěl? Já myslím, že tady normálně nejde stavět, jako. Já se na to ještě musím fakt si kouknout, co a jak. Protože mi tady nejde stavět normálně. Tak se koukneme, co tady. Jasně, aha, já se můžu vyrobit. Dobrý, no. Tady si dáme do okolí pasti ještě nějaký. Chytí nějaký člověk. Tak. Co si ještě můžeme vyrobit? Ještě nějaký? Zámek, OK. Můžu ho použít na tu skříň, nebo ta skříň? Jo, dobrý, nice. Takže sem všechno můžeme teďko naházet, super. A nikdo nám to nevezme. Tak. Super. Kolik potřebuji těch kostí na ten oblek? Nice. Tak už jsem... Sakra, tady letí to letadlo někde. Kde to bude skazovat? Takže jaký lepší boty bych si mohl vyrobit, tak co? Tyjo, co to je, to chci. Kde to bylo? Nice. Sám do tý... Do tý, tý. Já nemám boty, jo, nebo mám? Nebo nemám? Aha, mám. Aha. To je komplet. To jo.
tam dám, taky tam dám. Headshot. Už to vypadá docela dobře. Jsme něco tady si postavili jaký. Ještě možná nějaký ty boxy co postavit. A ty věci. Jo, já zkusím ještě ten zámek, jestli ten dát na všechno, nebo ne. Ne, tak to bylo blbost vyrábět. Ale vyrobím si teda ještě nějaký ten box. Vyrobím si ještě tři zámky, tak. Můžu to dávat na sebe? Ne, nemůžu dávat na sebe, super. Nice. Ještě si dám zámky. Tak. Poznám, že to je otevřený. Slocket. Jak to otevřu teda? Cože? Jsem jako nedostanu do toho, jo. To je super. Aha. Tak to nechápu, to mi někdo vysvětlete. Proč se do toho nemůžu dostat? To jsou moje bedny. Kde je ještě takový ten... radar, nebo co to? Radar. Kódový zámek, super. Ještě vyrobím jeden box, schválně vyzkouším. Tak. A zkusím dát ten kódový zámek. No, to je lepší. Tak už jsme si to zamkli. A tady to teda fakt jako nechápu, jak se do toho dostanu. Krumpáčem.
on to může někdo zničit, jo. To zničím ty si teda. Tak snad ne, no ty jo. To vozlo nevydrží teda. Jo, to je otevřený už. Aha. Já jsem tam ten kódový radši. Kde? Tak, tady si nám taky. Tak, a ještě si nám. Tak to zničím prostě, no. Ještě to zamčený. Stejně tam nic není. Akorát si ničím krumpáš. Nebo tam nemůžu dostat do toho, když je to moje. Tak to je ale ošklivá. Tak. Ještě si sem dáme jednu. Tady máme taky ten zámek. A to by bylo z téhle epizody všechno. Příště budeme pokračovat. Tak díky moc za sklednutí a zatím čau.